Pinar del Río, Kuba. Rok 2001. Kanadská výzkumnice Paulina Zelicková a její tým rozjeli oceánský výzkum pobřeží, během kterého narazili v hloubce 600 metrů na zajímavé formace. Na tyto formace narazili, když zrovna pořizovali snímky pyramidové struktury a jiných útvarů. Zjistili, že uprostřed jsou kruhovité oblasti. Vypadalo to, jako by tam dole bylo postaveno město. Rozkládalo se na ploše 2 kilometrů čtverečních. Pokud to tak je, pak je to opravdu neuvěřitelný objev. Pyramidové město leží v takové hloubce, že podle geologů a archeologů musí být staré 50 tisíc let. V té době totiž hladina moře mohla být takto nízká. 50 tisíc let? Mohou tyto podmořské útvary být důkazem, že tvrzení doktora Carlota jsou pravdivá? Ten tvrdí, že uspořádání Baalbeku, řeckého Parthenonu a několika dalších starověkých staveb může být staré až 50 tisíc let. Po celém světě se pod vodou nachází ruiny. Pozůstatky byly nalezeny ve vodách jezera Titicaca. Na jižním ostrově Japonska, Yonaguni. Tam byla také nalezena podvodní formace. Kolem Indie se nacházejí podvodní města, například Dvaraka, což je slavný Krišnův domov. Celé roky si archeologové mysleli, že je to pouze mytické město. Nakonec však u pobřeží Gujarátu našli podvodní ruiny. Ve Středozemním moři se nachází okolo 200 zatopených měst. Většina důkazů, které poukazují na existenci jiných civilizací, se dnes nachází pod vodou. Musely být postaveny v dobách, kdy hladina oceánů, moří a podoba kontinentů byla úplně jiná, než je dnes. Všechny ty důkazy poukazují na to, že tu existovaly výjimečné civilizace a kultury, které bohužel byly zapomenuty. Tento pořad sledujte na iPrima.cz, přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.